Vizovický zámek letos hostil mezinárodní vzdělávací akci pro nejlepší mistry parketářského řemesla. U příležitosti oprav historických podlah se zde členové 5. ročníku projektu Work Camp Parket seznámili s postupy, které naši předkové využívali. My jsme hrozně rádi, že organizátoři si vybrali zámek ve Zlínském kraji, národní kulturní památku, zámek tady ve Vizovicích. Když jsem je pozoroval při práci, tak je to prostě přijeli odborníci opravdu z celé Evropy, takže je to pro nás velká čest. Takže jsem rád, že i Zlínský kraj finančně podpořil tuto významnou akci. Vedle realizace parket se členové týmu účastnili workshopů a přednášek o frézování, výrobě šablon či vsazování ornamentů do podlahy. Jeden z dnů byl dokonce věnován tradičnímu nátěru dřevěných konstrukcí hovězí krví. Dřevo jsme dohledali a máme autentický dřevo, co je zhruba asi nějakých 30 km tady odsaď. To dřevo se nařezalo na bývalý tonetový pile, nebo na pile, kterou založili Tonetovi, bratři Tonetové. Takže ten strom, který tady někde rostl v okolí v lesích, konkrétně nevím kde, tak se nařezal na té pile a zase se dostal zpátky na ten zámek. Vyvrcholením týdenního programu byl Evropský večer, který byl poděkováním za jejich práci. Každý z členů během gratulací obdržel certifikát o účasti. Oni sem jedou ve vlastním volném čase na vlastní náklady a pro ně přidanou hodnotou je právě to řemeslo, ve kterém se prostřednictvím této práce zdokonalují. Takže Evropský večer jim má za to poděkovat a má poděkovat současně i všem ostatním lidem, kteří do toho vložili čas, peníze, energii, prostor, všechno. Jejich práce má totiž někdy nečekaný přesah. V Německu na zámku položili parkety ve versailleském vzoru a tím přilákali média. Město si sehnalo sponzora a vyštukovalo celý sál. Pak se našla manufaktura, která vyrábí drahé lustry a nabídla zámku trvalou zapůjčku. Díky tomu všemu pak město začalo prostor využívat pro plesy a obřady.